Teď se pracuje. Pracuje se tady, chápeš to? 3, 2, 1. Takže ještě předtím, než začne videjko, tak si dole zkontroluj, jestli máš odběr, protože už se pomalu, ale jistě blížíme k 100 tisícům a jsou tady stále lidé, kteří sledují bez odběru, tak se jenom tam podívej, pacni tam ten odběr a užívej videjko. I can't make a double Krabby Patty with the work. I can't put a patty on a bun with lettuce, cheese, onions, tomatoes, ketchup, mustard, pickles and top bun together in that order. It's time. Ráno, pokavě, a proč jsem zde, radši neptám se. Takže čus lidi, já vás zdravím. No p***i, co to bylo za pozdrav, vole, znova, vole. Takže čus lidi. Tak si to dáme znova. Čus lidi! Takže čus lidi, já vás zdravím všechny u dalšího videjka. Tentokrát jsem zase v kuchyni, jak si můžete všimnout. A je to vaše oblíbená série, vy máte rádi a mě nebaví. Nedělám si srandu, kdyby mě nebavila, tak to nedělám. Právě protože mě to baví, tak proto jsem tady a proto tady jako vytvářím to, co vytvářím. Jinak tam za kamerou mám editora, tak se nedivte, proč tam čumím jak na debila. Protože tam debil sedí. Tak, ha! Dámy a pánové. Byl velký souboj toho, co se bude dneska vařit, nebo toho, co se bude v dalším videjku vařit. A já jsem si tam všimnul i ratatoule, co chce Míša, takže tu možná uděláme příště, samozřejmě závisí i na vás, jak budete hlasovat a co si zvolíte dole v komentářích, protože knedlíčky kurňa měli úspěch. A ty měli úspěch a vy jste si tam odhlasovali, pozor, pozor, co jste si odhlasovali, hamburger, že jak ze SpongeBoba. Pozor, já jsem hledal tajný recept, já jsem hledal všechny ingredience, co bych měl sehnat, co bych potřeboval a co budou potřeba, co budou nutný. Ne, rozhodl jsem se, že to tak neudělám, protože tam jsou nějaký chaluhový, že bulky, chaluhový bulky prostě, halo, chaluhový bulky, kdo to sežere, jo? Říkal jsem si, že chceme to trošku obohatit, nechceme přece jenom mít to maso v obyčejný, že jo, protože hovězí vepřový mix, to má každej, tak pozor, pozor, mám tady surimi tyčinky, který přidáme do toho, to bude raketa, to bude raketa. A trošku si ten burger teda upravíme, uděláme nejdřív bulky, založíme si bulky, necháme je chvilku vykynout, no, no nic, jdeme na to. Takže, mouka, základ. Holky, pište. Co tam jde, vajíco? Já jsem znal rukavice, vidím. Mně se líbí, jak všichni. Všichni se mě v komentářích ptali, hej, proč má ty rukavice a tak. Já to mám převážně kvůli tomu, abych si nemusel 30krát za to mejt ruce, ale prostě vemu rukavice, ušpiním se, sundám rukavice a jedu dál, chápete? Prostě je to pro mě jednodušší, než abych si umyl ruce, otřel ruce a pokračoval dál. Tak, takže dáme rozpustit máslo. Já teď nevím, kolik tam je přesně gramů, ale znáte mě, jo, všechno vyměřený, určitě nic nebude od voka nebo tak. Takže mezi tím, než si rozehřeju máslo, tak nevím, jestli to někteří z vás vědí, ale důležité je kvásek. Kvásek! Je to voda s droždím, já doufám, že to nepřeženu. No uvidíme potom, možná jsem tam, já tam nedám radši všechno, uvidíme, ještě mlíko tam totiž přijde. Ale dám mlíčko. No a bulky budou skoro založený, uvidím, budu muset... Rozumíte, hnětat tady, hnětat jak splašenej. Nespal to máslo, cuky! Nespalo. Dávejte vědět do komentářů, jak se vám tahle série líbí, protože já si myslím, že je to super, mě to baví, já se potom i nažeru docela dobře, anebo nakrmím tady editora, který přijel na návštěvu, rozumíte? Nebo přítelkyni. Že ti to chutná, viď? Já jsem to věděl. Určitě dávejte vědět do komentářů dolů, jak vás to baví tahle série a určitě dávejte dolů do komentářů vědět i o takové jedné věci a to, co budeme vařit příště, jak jsem říkal, Míša neboli Miss Hell, což je přítelkyně Moriho, by ráda ratatouli, neboli ratatují, já bych jí to rád samozřejmě dopřál, protože ratatují z ratatují asi známe, určitě je o co stát, tady už mám rozehřátý máslo, takže máslo už tam můžu přidat. Tak, no a to je vlastně všechno a můžu si tady hrát, samozřejmě, o, oh, to je krásně teplý. Tak, takže připravím těsto, ale mám to hodně řídký, takže budu muset přisypávat mouku. Asi jsme to trošku přepískli s vodou. Protože to těsto chceme, aby vypadalo nebo mělo konzistenci podobnou, jako měly vlastně ty knedlíčky, akorát, že tady to bude kynout, zatímco tam to nekynulo, jo, takže tady potřebujeme podobnou konzistenci, jako měly ty knedlíčky a zatím je to prostě řídký, takže se nebudu bát, to tam prostě vohulit. Jinak jasně, cuky, ty nemáš stroj na to, vole ruce, ne? Vole ruce, vole! To je lepší jak stroj. Ah.
Teď jsem zjistil, že kuchaři mají hroznou výhodu v sexuálním životě, vole. 2 hours later. No ale jo, už je to dobrý, už je to dobrý, už je to dobrý. Máme těsto, to necháme kynout, takže já ho tady prsknu k troubě, nebo spíš takhle, my jsme si zapli předtím troubu, nechal jsem ji trošku nahřát, teďkon jsme ji vypli a tím si necháme rychlejš nakynout to těsto, takže já si mrdnu těsto do té trouby, která je vyplá, prosím vás, je vyplá, byla zaplá, ale je vyplá, je to jenom, aby tam bylo to teplo, takže si to tam nechám nakynout. A mezi tím si připravíme to maso, který je mletý hovězí s vepřovým a dáme do toho ty krabí tyčky. Jediné, co uděláme vlastně, je, že rozmrskám ty krabí tyčky na kousíčky a dáme to do toho masa. Dáme tam sůl, pepř a uvidíme, co nám z toho vznikne. Tak, tady mám maso, je to půl kila a jelikož tady mám editora, tak jsem se rozhodl, že si uděláme, že takovou nálož toho masa. I když teď mi došlo, že stejně z toho můžu vzít tak půlku, protože tady mám ještě ty surimi tyčinky, takže ty to ještě namnožej. Takže pokud chcete mít maso tak dobrý jako já, tak já vám ukážu, jak na to. Tohle bude výborný maso, vůbec nevím, jak to má chutnat nebo co, ale má to být krabí hambáč. Krabí hambáč, co vám to říká? Krabí hambáč, že v tom má být krab. Živýho kraba jsme bohužel nenašli, nenašli jsme ani mrtvýho, ani polomrtvýho. Tudíž surimi tyčinky kolem kraba možná ani neproběhly, ale říká se tomu krabí tyčinky. Takže prostě, vole, musím to nějak udělat, ne? Tak, mám tady misku, tady mám maso, rána to bude žraso. Tak, teď naprskám to masíčko, to ještě promícháme, nebojte se. Teď surimi tyčinky, oni jsou ještě napůl zmrzlí, ale chápeme se. Uděláme, já jsem přemýšlel, jak to teď udělat, udělal jsem to blbě, uděláme to najemno, já si musím vzít nůž hlavně. Tak, vzal jsem si konečně pořádný nůž, no a jdeme na to, uděláme to najemno, dámy a páni, to je totiž důležitý, protože přece jenom máme mletý maso. Chutná to jako surimi tyčinka. Tak, máme nakrájeno a důležité je to teď dát do toho masa, že jo? Přeci jenom chceme udělat krabí hambáč. Tohle je jediný, jak bychom ho jako mohli nakombit, jak by se to mohlo jako pojmenovat krabí hambáč, že jo? Uvidíme, jak to bude držet u sebe. Já tak trošku doufám, že jo, ale mělo by se to dát jíst, přece jenom, hele. Co je v tom špatného, že jo? Asi myslím, že nic prostě. Tak, samozřejmě klasika, sůl, pepř. Mám namíchaný maso, ale co ještě můžu udělat je rovnou udělat ty bulky, protože budu dělat, nebo bulky, rovnou ten tvar samozřejmě, který bude potřeba, protože dělám dvě porce, dělám pro sebe a pro editora, tak tady uděláme, možná ještě něco zbyde, uvidíme, možná toho bude trošku víc, ale možná bych tam jebnul trošku vajíčka, teď jsem nad tím přemýšlel, teď jsme tady diskutovali, jestli do toho jebnou trošku vajíčka nebo ne, a rozhodli jsme se, že asi ne, ale já když to tak vidím, tak ono to moc nedrží, takže to možná bude chtít aspoň trošku tím vajíčkem, ale uvidíme, a ono to vydrží. Já doufám jenom, že se to nerozpadne, to by bylo asi nejhorší. Takže páni a dámové, teď mi tak došlo trošku, že tady děláme fail a že to maso by nám bez toho vajíčka asi opravdu nedrželo. Takže nebuďte k***ti a když víte, že vám něco nevyjde, tak to předělejte. Protože jinak se nenažerete, vole. Takže já ty burgery vemu, hodím do nich tady, mám vykleplý vajco a zaděláme to. Tak ty vole, hned je to lepší, někdo by přidal i volej, takovýhle p***nky, kravinky, ale my na to pečem. Hned se to líp tvaruje, hned to líp drží u sebe, vajíčko je cesta, dámy a páni. Já jsem ho tam nějak jako nedal, jsem byl lenivej, ale nebuďte líní, jak říkám, nebuďte hloupí, protože už se mi to stalo několikrát, že jsem byl, takhle jsem si vařil a byl jsem blbej. Chtěl jsem si to ulehčit a ulehčil jsem si to až moc a to jídlo potom se nedalo žrát. No a my máme připravený maso, čekáme furt na těsto na bulky, pak musíme vytvarovat bulky, no a pak teprve můžeme pokračovat dál v našem burgeru. No nic, těsto na bulky se nám moc nepovedlo. Je to takový makový, ale to neznamená, že to nezvládnem. Vemu si tej mouku, zkusím si udělat bulky, tvar bulek, klasička a poté jedám do trouby. Bude to ňoňoňo e pes rádes, páni dámové. A já to nemám rád tu práci s tím těstem, já celkově těsta neumím, to je prostě takovej můj nemesis. Oni ty bulky budou docela pěkný, oni se mi povedou, uvidíte. Oni nakonec budou celkem dobrý, možná budou moc velký, ale to už je jedno, když tak si z toho uděláme chleba, když tak to budeme přikusovat k tomu masu. Tak, potom to potřu vajíčkem, a teď ještě ne, teď to necháme fakt jenom nakynout, potom to potřeme vajíčkem a jebneme na to sezam, aby byly burger bulky, ne?
Tak, důležitý, uklidit, takže tady uklidím. Připravím se na další pokračování, ale v tuhle chvíli bulky kynou. Maso mám tady připravený, to pak akorát hodím na pánev. No a bude to ready jak dva dready, easy. Takže bulky tady máme, jdeme teda pomazat žloutkem, který tady máme. Máme tady připravený sezam, kterým je posypeme, dáme je do trouby a doufejme, že se nám za těch 15-20 minutek udělají. Uvidíme, uvidíme, protože oni už se začali trošku dělat. Oni už nejenom, že kynuli, ale už se nám začali trošku dělat. Teď už je nutný je pomazat a je nutný je teda posypat tím sezamem. Já nemám mašlovačku, ty. Takže nemáte-li mašlovačku, použijete rukavici. Nemáte-li rukavici, použijete ruku. Nemáte-li ruku, tak si hoňte radši kluku. Místo toho, abyste vařili, vole. Če, vole, už takhle je to problém, kurva. Není mašlovačka. Není prostě. Není, vole. Kočka, vole. Já to p***am, vole. Ty se nedá pracovat. Přišla kočka na kukačku. Ha! Ale nemám mašlovačku, nemám nic, ty vole, teče mi ty vajco po ruce, vole. Žloutek prostě, mašlovačka, chápete? Jenom tak jako zlehka, chápete? Jo, profík, pomazlete se s tím. A ty buď ticha, teď se pracuje. Pracuje se tady, chápeš to? Poradím vám, pokud chcete vařit, nepořizujte si kočku. Pokud nechcete vařit jí, to si klidně pořiďte. Říkám, buď ticha, nebo půjdeš na plech. Takže dneska změna. Nebudeme dělat tady krabí hambáč, ale kočičí si dáme. Jak říkám, když nemáte mašlovačku, musíte být zručný na ty ruce, aspoň trošku. Jinak budete jako já. Tak tady ty jsou takový menší bulky, tamhle ty jsou, tady ty uprostřed jsou podle mě tak ideálka, jakoby. Tak, když mám potřeno, tak posypu sezamem. Pozor, mám bio sezam normálně, že? Tak dostanu se k sezamu, posypu bulky sezamem. Dáme to zpátky do trouby, na těch 15-20 minutek uvidíme. Uvidíme podle barvy samozřejmě a podle toho, jak je to hotov son. Tadadada. Oni tam nedrží ty svině. Tak a seru na to, dáme to do trouby a jdeme na to, páni dámové. Easy business. Tak, bulky se nám dělají, bulky už budou hotové. Já teď hodím maso na pánev, mezi tím si nakrájím další ingredience, které jsou potřeba. Jako je rajče, ježiš, pickles, okurka kyselá. Kyselá okurka a je tam i červená cibule, pokud jsem se správně díval. Samozřejmě vy tady budete mít video někde, jak to tam skládat. Put a patty on a bun with lettuce, cheese, onions, tomatoes, ketchup, mustard, pickles and top bun together in that order. A my to složíme stejně, bude to výborný, lahodný, bude to nejlepší, prostě jsme Eňo Ňuňo Richtig, nejlepší raketový. No a jdeme na to, dámy páni. Klasika, rozehřem pánev, nemáme grill, rozehřem pánev. Nemáte pánev, rozehřejte kotlík, nemáte kotlík. Ohřejte to normálně na ruce nad ohněm. Easy. Dáváte všechno. Tak, teď mi zbyly dva listy toho zelí, nebo salátu, teda takhle bych to měl spíš říct. Po nájezdu přítelkyně, která jsem přijela, vlítla do lednice, sežrala mi celý salát, nechala mi ty dva listy, jo, jenom. To je prostě všechno. Tak, a potřebujeme samozřejmě i plátky rajčat. To je dost důležité. Tak, rajče připravený. Máme tady teda salát, rajče, já mám tady domácí okurek, jo, domácí okurek, uděláme plátečky hezky do burgeríku, no a zbytek co? No sežerem, ty vole, to by mohlo stačit, dělám tady dva burgery, nedělám jich tady milion. Domácí okurky jsou nejlepší, červená cibul, jo, voloupu, nemám čím jiným ho otočit, prostě nešlo nic, no jo, hele. Smrdí tak ryba. Je tady takový problém, smrdí to hrozně po rybině. Nevím proč, ale jsou v tom jenom ty surimi tyčinky. Nic jiného jsme tam nedávali. Tak. Červená cibula, poslední je sýr. Tak, sýr jsem vzal, ani nevím jaký. Prostě je to sýr, není to žádný, vole, ten drahý váš, rozumíte? Tmavě žlutej, vole. Rozumíte? Jo, to je prostě domácí tady, všechno domácí. Kromě rajčat, toho, no vlastně jenom ta okurka. Ještě si můžu připravit kečup hořtici, protože ten bychom tam měli dát, ale pozor, jako je to úplně nějaká divná technika toho, jak on to tam skládá. Takže já doufám, že to jako nebude týc všude, nebude líst všude a bude to dobrý. Tak dámy a pánové, a několik z vás by mohlo říct, Cuky, když si do toho masa nedal cibulku, nedal jsi tam tohle. Já se snažím udělat krabí hambáč, ne vole normální hambáč, rozumíte? Je v tom krab. Dobře, není, ale je v tom krab? Dobře. Něco málo. Nechte toho, neřešte to.
Ty pištělo, páni dámové, vy si asi říkáte, cuky, jak dopadly ty bulky? A já mám pro vás odpověď. Počkejte, ale jinak mi to maso schoří. Ale rozkrojíme je, dáme si tam všechny ingredience. No a bude to richtig. Ale jo, no, ty vole. Ty vole, jako na to, jakou mají, trošku jsme to přehnali asi se stupněma. Protože mají trošku tvrdší tu. Ulitu. Ale vevnitř je to krásně hotový a není to ani tolik nakynulý, no je to trošku, ale trošku to nevyšlo, nevydálo, ale to se nedá svítit, prostě to se vám může stát stejně tak jako mě, špatně vykyne těsto a jelikož já jsem pospíchal a snažil jsem se to video udělat co nejrychlejš, tak to dopadlo, jak to dopadlo a jak jsem říkal, nespěchejte, nesnažte se být rychlý, nesnažte se dělat kraviny, dělat píčoviny, protože pak to dopadne stejně tak jako u mě, já jsem spěchal. Přidal jsem na troubě prostě hrozně moc stupňů, protože jsem to chtěl mít hotový, protože za chvilku budu zapínat stream. Ať je to neuvěřitelný, tak lidi, choďte na mé streamy, protože tam samozřejmě streamuju pro vás a dělám si ten čas pro vás a kvůli tomu jsem si teď pokazil velmi dobré a kvalitní jídlo. Ale já si myslím, že se to bude dát jíst i tak. A jinak chuťově je to dobrý. Takže jdeme na to, páni dámové! Přesně tak, jak je to ve videu, jo? Maso. Počkej, přesně tak, jak je to ve videu. Ty, už teď to nedrží, vole. Můžete mi říct, jak to ty animované postavy dělají, že jim to prostě drží, ten burger? On to tam nějak naprskal, já samozřejmě nemůžu, nemám ty jejich plastové lahve, ale zvládnu to taky. Pozor. Okurka a finito. Teď je důležitý to ochutnat. Já si myslím, že ta bulka mi roztrhne hubu, ale pro vás to zkusím. Dámy a pánové, samozřejmě mám to ještě připravíno. Tam je důležitý ochutnat to maso a tu bulku, která dá se. Prdele, vole. Dobře. Pokud mám být upřímnej, to maso si nikdy nedělejte. Otestoval jsem to za vás. Ta surimi tyčinka, to masu, to je prostě, není to dobrý. Ta kombinace s tím sýrem je to lepší. Ale vemte si, že prostě žerete hovězí a cítíte z toho rybu. To prostě nechcete, to nechcete. Já jsem si říkal, že budu odvážnej. A takovýhle věci budu rád testovat. Ale jestli si pamatujete pizzu, vaříme podle vás, tak si zapamatujte i ten burger. Sníst takhle, sníst se to dá. Ale není to takový, že byste si řekli, mňam, to je dobrý burger. Ne. Pokud bych si chtěl dát burger, tak si stokrát radši dám dobrý burger. A ne ten burger. Takže, krabí hamba, ať za mě, doma nedělat. Nic moc dobrýho, ještě to dám pak ochutnat hydrovi. I ty bulky se dají jíst, i ty bulky. Ochutnal jsem, dá se to sníst, ale abych řekl pravdu, prostě nebudu si ho dělat, prostě nebudu, ale já stokrát radši si udělám klasický burger, ale pište do komentů, co bychom měli udělat dál, já jak jsem říkal, si myslím, že tam bude ratatoule, ale mám z toho tak trošku strach, co se všechno se tam objeví, hledejte v animákách, hledejte v různých pohádkách, kdekoliv samozřejmě, budeme vařit podle toho. A myslím si, že to má i úspěch, že vás i baví tahle série, takže pokud vás to samozřejmě baví, lajkuj, sdílej, odbírej a měj se krásně. Čus!